Takže ahojte u dnešního videa. Dnešní video je z Violet Craftu. Já se omlouvám za moji výslovnost, ale to jsem já. Musíte se na to zvyknout, prostě já neumím vyslovovat anglický slova, takže se strašně omlouvám. Já jsem si až teď všimla, že tady máme dům. A mě by celkem zajímalo, jako co se tady má jako dělat. Protože dům pro vlky, to trošku jako nechápu. Ale myslím, že to je jakoby třeba, když dáme ten domeček. Aha, ne, vlastně to je, že jdeme domů, to je, takže tohle. Oh, jo! A co jako teď máme dělat? Haló? Já nevím, já jsem asi neklikla na správně. Aha. A my máme nějaký ty věci, ne? Jo, aha. Máme postel. Postel nemáme. Máme tohle. Co to tam dáme? Haló? Jo, aha, ono se to pomalu otáčí. No tak počka, dáme se to někam, já nevím. Ježišmarja. Oh. Tak to. Asi dobrý, máme tady křeslo. My na tom fakt můžeme sedět. Tak to je super, teda no. My máme zabít dvě prasata. To bude zas díl. Super, no. Já si myslím, že tady ještě máme něco, ne? Ne. Jo, počkat, my jsme měli tu skříň, ne? Jo. Tak si ji dáme tady vedle. To ovládání je super, teda. Ještě to se mohla vzít druhou stranu. Pak si to třeba předěláme. No asi takto. Já nevím. Já jsem asi úplně schodit nebudu. Knížky pro vlky. Super. Dárek. Super. Peníze ještě. Jo, nemáme. Pár korun. A počkat, máme ještě něco? Nějaký koberec? Koberec nemáme. Lampu máme. Tak to sem taky dáme vedle. Tak to no, dobrý. No, já jsem i, ono to nakřivo určitě, to nebudu řešit. Takže jdeme našemu malýmu Angelovi, jo. A ta výslova se strašná, mluvte to. A jdeme teda hledat skunky. Já ještě budu utíkat, než abych umřela. Aby to nedopadlo jak minule. Nežer to. Dobrý. Utíkej. A bohužel mu můžeme dát jen jednu. Protože neunesu dvě. A tak nevadí. Dáme mu to. Tak. A jdeme. No začal pršet. Super. Lišky. A to taky potřebujeme, ale... No tak jak je zabijem. Oni jsou to zase dvě. Jestli já umřu, tak já nevím. A já nemám ani moc životu. Utíkej! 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 Zdrhej! Zdrhej! Pane Bože! Já umřu! Utíkej! Do prčic! Debilní lišky. No takže nás zase zabily lišky. Já myslím, že nás zabily i minule. Jestli to nebyly jeleni, ale já jsem to točila už dávno. Jakoby my jsme to viděli celkem nedávno, ale já jsem to točila asi tak už před měsícem. Tam jsou další nějaký srnky.
A, lišky, no. Nejest to! Ne! To je další liška. Mám málo životů. A tam jsou další, ne? Nechci. Já nechci, skunky. Tak. Jdeme pryč. A jdeme lovit dál. Další ty. Kolik tam je těch zajíců? Jdeme lovit. Potřebuju ještě jedno skunka a jednu tu... jo, tady, super, jeden. A hlavně to nežer. Tak. Ne, žer to! Omlouvám se, že tady trošku řvu. To dát našemu malýmu. A nevím, proč jsem mu dala tak... Oh! Počkat, teďko bude lovec s náma, nebo co? Co se stane? Počkat, kouknu se na tom. Je stage 2. A já, jo, aha. Tak tomu asi nic nedáme. A počkat, můžeme truhlu. Tak schválně něco dobrýho. Máme legendární oči pro lišku. Kosti. Tak jo, jdeme. Jdeme lovit lišky, doufám. Prostě lišky jsou nejvíc komplikovaný. Jo, a on s náma už loví, jo. Tak tam jsem ohodl... Já si to celkem jako pamatuju, nebo jako... pamatuju i nepamatuju. A hlavně nesmím žrát, abych to nesnědla tomu malýmu, ani ne, to nechci. Doufám, že bude moc jíst jakoby lišky, ale to jo. Tady nic není zas, to jsou jen malý tyhle ty věci. Zvířata. To nic není. Oh, prase! Mně se nechce zabíjet. A tak jako musíme. Z toho bude hodně toho, ne? Nesmím umřít. Bože, já radši jdu utíkat. Já se musím najíst. Liška? Jo, vidím správně, je to liška. A dvě. A proč je? Aspoň bude víc masa. Utíkej, už se poučím z mých chyby. A to, že je koušu a neutíkám. To bych mohla dát, ne? A to je level 14. Ne, utíkej. To prčec, ne. Debilní lišky. Mě furt zabijají lišky. Ach bože. Kolik dlouho natáčím, ať to zase nemá půl hodiny. Aha, za 11 minut. Ach jo. Prase. Ok, já ho zabiju. A je level 10, to by se měla dát. Ještě zmím. To. Je hlavně... Bože, máme 2000, to musím sníst, protože já nemusím to sníst. A malej, pojď. Dobrý. Uši, teď on bude mít celý prase na jedno malý štěňátko. Nebo vlčátko? Nevím, co se říká. Tak, asi štěně. Nic moc zajímavého. No jako
nic moc, no. A se tady už ukončím, takže doufám, že se vám video líbilo. Zanechte like, komentář, pokud to půjde, protože jestli ne, tak já nevím, já se zabiju. A ahoj.